pocházím z rodu Poskoviců. Svého času jsem byl nejvzdělanějším mužem v zemi. Studoval jsem v daleké Itálii. Projel jsem Evropu, Asii, dostal se až do daleké Afriky. Znal jsem poezii. Studoval historii, astrologii, fyziku, matiku a dokonce chemii. Díky mému šlechetnému původu a mého umu sám král český a uherský Ladislav Jagellonský vyžádal si mých služeb a já mohl na jeho královském dvoře sloužit jako nejvyšší komorník a důvěrník samotného veličenstva. Moravskou Třebovou jsem si zvolil za své sídlo. Zde jsem starý hrad nechal přestavět do renesančního zámku. Umístil jsem zde své sbírky, postavil knihovnu a do ní nakoupil množství knih. A vězte, že v mé době lecjaká kniha měla hodnotu větší než měšťanský dům. A když jsem se zmínil o měšťanských domech, musím se pochválit, protože mnohé domy v Moravské Třebové, které dodnes zdobí ulice města, jsem do kamene nechal postavit já. Poznáte jednoduše, podle mého rodového erbu, v kterém se tkví sedmizubý hřeben. Také jsem nechal obehnat město hradbami. A protože náklonost mého pána, krále českého a uherského Ladislava Jagellonského, ke mně byla opravdu veliká, navštívil mě zde v Moravské Třebové a na mém zámku, aby mohl obdivovat jí mé sbírky obrazů, zbraní, aby mohl obdivovat jí taktéž moji knihovnu a troufám si říci, že obdivoval i moji krásnou a sličnou urozenou manželku, paní Magdalénu Berkovou z Dubé a Lipé, s kterou jsem měl dvě děti, Krištůvka a Elišku. Ostatně portréty mne a mé paní můžete spatřit i na vstupním portálu, který vás dovedl sem na moje nádvoří. Zde jsme vytesáni v medailonech. A tento portál je raně renesanční památkou, která je nejstarší nejen v Čechách a na Moravě, ale je nejstarší na celém území, které se táhne od severu Alp. Bohužel, v roce 1840 zachvátil můj zámek obrovský požár a jen díky Bohu se portál zachránil. Nezachránil se však množství mých sbírek a i sám zámek lehl z veliké části v popel. Zachránil se pouze východní křídlo a pár oporových zdí, které však musely být strženy. Naštěstí mý potomci zámek znovu vystavili a on jako bájný fénix stál z popela. A já, ač tomu příští rok bude drahných 500 let, kdy jsem opustil tento svět, mohu jako duch být potěšen krásou svého zámku, mohu jako duch být potěšen, že věhlas Moravské Třebové se line po širokém okolí a jako duch vám říkám, že já nejsem žádné strašidlo. Pokud bych byl strašidlem, nejednám s vámi takto jemnocitně, nejednám s vámi v rukavičkách. Rukavičky pro starší, rukavičky pro mladší. A vy jste kdo a co vás sem přivádí? Mé jméno je Vincent Ludwig Holzmeister. Rodák z Moravské Třebové, který na konci 19. století zbohatl právě na obchodu s rukavičkami. Za vydělané peníze jsem pak projel celý svět, Afriku, Asii, dokonce jsem se setkal s protinožci. Na jedné ze svých výprav jsem se dokonce setkal i se samotnou princeznou, urozenou, krásnou, přímo květina to byla, jak už její jméno Herret napovídá. Bohužel, jako většina pouštních květin, i ona byla trochu ze skla. Navíc byla o celých 18 století starší než já. No vážně, už to byla úplná mumie. Přesto se Herret stala jednou z nejcennějších součástí mých sbírek.
které jsem složil z rozličných předmětů českých cest. Velkou část svého života jsem strávil cestováním. Na Moravskou Třebovou jsem však nikdy nezapomněl. Roku 1904 jsem s pomocí města zahájil výstavbu Třebovského muzea, která byla dokončena o 2 roky později. Tam je Heraret, nejstarší mumie v celé České republice, se pak stala jeho korunním klenotem. Neváhejte tedy a přijďte se na ně dnes do muzea podívat. Určitě z toho bude mít radost. Tyjo, je dobře, že se na takovéhle velikány nezapomnělo. A na mě jste zapomněli. Já jsem Skřítek Hugo a hlídám tady doly. Ale ano, tu by jsem něco málo slyšel. Opravdu